Ahoj, jsem Miky a hádám, že pokud jste klikli na tohle video, snažíte se právě získat svoje úplně první vědomosti o tom, jak vydělat nějaké peníze na YouTube. Možná jste o tom už někde slyšeli, viděli to ve filmu nebo seriálu, a nebo vám, stejně jako mě ještě před asi tak rokem, nejde na rozum to množství mladých lidí kolem nás, kteří prostě mají peníze. Je to tak? Peníze se dají vydělat úplně snadno. Stačí se na chvíli zatnout a překročit svůj vlastní stín. Jestli chcete, prozradím vám, jak na to. Krok za krokem. A pokud tohle video dokoukáte až do konce a použijete třeba rovnou i nástroje, které vám doporučím, věřte mi, že svoje první video můžete na YouTube nahrát už zítra. Přesně tak to totiž bylo u mě a to jsem s točením videí do té doby neměl vůbec žádnou zkušenost. Vynechám podrobný popis způsobů, které sice taky fungují, ale mně nejsou sympatické a zdají se mi nevýhodné. Prvním z nich se živí všem známí youtubeři. Jejichž náplní práce je vytvářet množství videí se stále novým a novým obsahem. Další možností, jak vydělat peníze na internetu, je nabízet zboží nebo služby, tedy provozovat e-shop. Já se zaměřím na opravdu pasivní příjem, tedy formu výdělku, kdy nemusíte jít na trh s nijak převratnými vlastními nápady, zbožím a dokonce ani tváří či hlasem, tvorbou obrázkových videí pro vlastní kanál na YouTube. Způsoby, jak na YouTube vydělávat peníze pasivně, aniž byste museli neustále vytvářet nový obsah, jsou za mě užitečné dva. A pokud se rozhodnete pro oba, budete pravděpodobně využívat oba dva najednou. Za prvé je to monetizace vašeho kanálu prostřednictvím reklam. Jakmile dosáhnete potřebného počtu odběratelů a zhlédnutí, můžete si nastavit reklamy, které se zobrazují při sledování vašich videí. Další možností je affiliate marketing, kdy propagujete produkty a získáváte tak provizi z prodeje. Ideální je, když vytvoříte nějaký obsah, který bude pořád aktuální a lidi vám na video budou klikat i za rok, za 2, za 5. Takové video vám opravdu bude vydělávat, aniž byste po jeho vytvoření museli cokoliv dalšího dělat.